Kde jsme ty dva roky byli? Hráli jsme na Schovávanou. Václave! Co je? Václave! Co je? Co chceš? Ty vole, tohle mě fakt nebaví, ty vole. Ale pak jsem si řekl, že si dáme ještě druhý kolo. No a sešli jsme se tady na domácí půdě na celý víkend s Péťou a s Vencou, aby jsme si řekli nějaký plán. Jelikož mám pro vás já připravený videa s motorkama, všechno dění okolo toho. Pak máme pro vás seriál o dvou policajtech, celá dost kontroverzní, takže bude to takový 50-50. No ale hlavně tenhle víkend jsem měl dávno naplánovaný. Už jsem to v týdnu hlásil na Instagramu, že si dáme v sobotu stream s tím, že se vracíme. Jo, takže teď je to první úvod na YouTube scéně jaro 2021, druhý poločas. Ty bláho, no. Tak jsme oficiálně teď zahájili druhý poločas společně s vámi. Ale já bych dal radši třetinu, ať máme ještě jeden pokus. Jo, klobásku, čtyřikrát. Masíčko, klobáska 12 korun, masíčko 45, co si dáte? No. To budete stávat v pirodě, ne? Jo, my jo. Půjdem spát možná. Den po sobotě v neděli má Venca kulatiny 30. Přesně dneska, 11. dubna, kdy to natáčíme. A já mám pro ně připravený dárek. Půlku mýho života, co ho znám, tak poslouchám, že si hrozně přeje kabriolet. A od toho jsem tady, abych mu to splnil, ne? Ale nebude to jen tak. Protože já tomu klukovi nezapomenu, jak mi 3 roky zpátky hodil tady do koupaliště s ostříhanou hlavou do hola. Švýcaři. Fajn. Čemu se směješ? Tady sděli sekačky asi. Smeleš. Ne. Ne. To jsi udělal ty. Ne, to byl zohan rán. Ono, jak je u Václava zvykem, tak on ještě počítá ovečky. On je složitý jak průhledný pucle a dostat ho ven z postele je buď na jídlo. Nebo na dárek, který vůbec nečeká. Já ho teď půjdu zbudit. Auto už je nakrájený. Já si myslím, že takhle by to mohlo stačit. Koupení na mimoňský války to není, ale furt to je lepší než multipla. A to nebaví, ty jdeš pro něj. Jdu pro něj. Víš co? Já pro něj jdu? Ale já fakt pro něj jdu. Dětku! No? Třicátník, ty vole. Už je to tady, víš, jsi se toho bál, už je to tady, jak to uteklo. Tak v pohodě. Dopapkej si ty tvoje tady houstičky a pojď se mnou ven, já ti chci něco ukázat, mám pro tebe dárek. Tě k jídlu aspoň. K jídlu to není, ale bude se ti to moc líbit. Super. Aspoň teda jako... Si myslím, že se ti to bude líbit.
Ne, doprava. Pro mě pojď, neboj se. Hej, to je hnusný, já bych nechtěl být slepý. Ježišmarja. Včera ti to někdo psal, že jsi jak Stevie Wonder. Pojď, Steve. Těší se? No, nevím. Ale pro mě je to klasická neděle. Tak, správně. Ještě rovně. Teď jsme na severozápadě, cítím ten vítr. Jo. Tady trošku doprava půjdem. Doprava, tady pojď, tak pojď, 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 pojď. Tady ještě stůj, ještě si to nesundavej. No. Nemám frkačku. Mohl by to být dort ve tvaru ženský a já bych si odkryl ty nejlepší části a vám bych dal zbytek. A co bys si vzal? Co bys si odkryl? Samozřejmě, že kozy a kus prdele. Ne, to vystříněte. Já jsem ti chtěl popřát všechno nejlepší k narozeninám. Dík. Protože ty si celých, vole, asi necelých 20 let, co tě znám, tak ty si celou dobu přeješ prostě kabriolet. Aha, no, to si píš. A já jsem si řekl, že prostě za tu dobu, co se známe, no, tak si toho pro mě udělal fakt hodně. A já ti ho prostě dám. Jo. Takže si to sundej a je tvůj brácho. Jsem zvědavý, co to bude za blbost. Takže si to sundej. Hej, to neustej. Líbí se ti? Vypadá jak můj, ale... Jo, SPZky jste dali, koukám, aby to bylo stejný. I rádio jste dali stejný, i vnitřek jste dali stejný, koukám. To nějak to opravit, já, ty máš pro mě nový, takže je to dobrý. Jo. To dobrý, takže on mi zničil auto, aby mi dal nový, ještě lepší. Klasický příběh. Znám z každého filmu. Ty vole, ty nevím, co si o tom jako myslet, no, mám taky smíšený pocity. Na jednu stranu se těším na to nový auto a na druhou stranu nevím to tady toho. Jakoby, kde bereš tu jistotu, že ti dá nový auto? No zatím žádný nevidím, kabriolet právě, to je mi takový to divný, ale... Co si říkám, je tady kužel, tak asi ho připravit. Chceš o to nový? Jo. Fakt ho chceš? No to se... Teď vážně prostě, chceš to nový auto? No. Tak si ho koup. Já bych to viděl tak, že prostě nastartuješ černou perlu a jdeme se svíst. Ty vole, čím ty budu jezdit? Zase na druhou stranu. Jdem to projet, brácho. Jdem to projet. Rovnou. Ach jo, ty vole, to je fakt moje, tady to. Jako koberečky všechno souhlasí, ukaž vinko, ty vole. Váťa mi pomáhal. Technická taky, ty vole, všechno, hej. Kdo to řezal, ty vole, jaká firma aspoň. Za náma. Hrozně se mi ulevilo, cítím se fakt upřímně úplně líp, jak kdybych byl na nějakým motivačním kurzu, na který jsem línej chodit. A nejlepší na tom je, že vlastně Václav si myslí, že to není jeho auto, že jsem jenom prohodil SPZky. A že nějakým mávnutím kouzelným proutkem mu fakt dám to skutečný kabrio. A teď mi před chvílí řekl, abych mu aspoň vrátil jeho skutečný auto, což se samozřejmě nestane. Takže jediné, co jsem mu slíbil, je rozloučení se s autem ze vší parádou. Zavolal jsem klukům, aby vzali harmoniku, zapálíme svíčky a s autem se rozloučíme, jak se sluší a patří. Co je nejvíc? My to teď jdeme projet, skočím do toho jak do bazénu. A teď ta malá sorta fanoušků, co nám tady zbyla, přijede dneska na klíny, na parkoviště, 6 hodin si do toho bouchnout, palicí, kladivem, krumpáčem a v 7:30 začne hrát kapela, protože my tomu uděláme důstojný pokřeb. Já se strašně bojím, ale to hrát něco ničím. Já ničím jenom ženským srdcem maximálně, ale víc to nezničím. Ale musíš si vzpomenout na všechno, co ti vlastně jako udělala zlýho ta otávka. Třeba když jsme ve 4 ráno s tím stáli ty vole, no, po cestě pravda, z té Prahy, ty vole, asi do 7 do rána jsme tam stáli. No na dálnici, na jsme dálnici, mohli být mrtví. Pusťte mě na ní! Stalo se spousta trapných věcí. Nejhorší byla v Teplicích, když na křižovatce se mi vypnul motor a nešlo to nastartovat.
a kluci odešli a já tam musel být sám a přímo uprostředka, no. A všichni na mě troubili, jako jsem blbej, já jsem nebyl blbej, pak byl jenom tak já jsem odešel. Prostě já a blbý byli kamarádi, byli blbý hlavně, protože fakt odešli. Back on deck on my fly shit, really on my shit. Vidíte, vrst, když jsem poprvé se vyspal s holkou, tak jsem si dal, že jsem si vrst. Takže jdu si taky vrst, tak do toho. I ain't really here for the gossip, nah. Blah blah blah, yeah I'm hot bitch. Try to play me, but you tried it. Wait. To auto je mi ho líto. Je ti ho líto, jo? Zažili jsme spoustu hezkých chvil. Neck on wrist on shine man. Tell him say less, no comment. And we only here for the commas. Hey, pull up and how about we slide. A tu už dostanu to nový, já furt čekám, kdy přijede to nový. Říkám si, že ne. Nepřives lidi, aby mi nic nedal, ne? No. A není ti to líto? Dobrý. Takže děkujeme, že jste všichni přišli na tady tu... No, já vlastně nevím ani, co to je. Na tady tu prostě nešťastnou událost, která se dneska stala. A já teď doufám, že dostanu právě to nový auto. A příští ti nový auto přímo právě teď za 3, 2, 1, teď. Dobře, tak si vědeš. Pán Košťál, rajte. Takhle se to někdy zvrtne, když si v pátek něco naplánujete, v sobotu to přichystáte a v neděli to uskutečníte a taková veselka, co začíná opekáním buštu a končí to s kapelou a rozsekaným autem. Těšíme se na předání daru, který přijde určitě v pozdních hodinách, až se třeba setní. Zatím se tak furt nestalo, takže... Myslí, že dostane to nový auto. Já zas mi tam dáš polikou! A takhle to chodí na severu. Tady se ze smutných věcí radujem. Bylo to krásný. Bomba, bomba. Dnešní ráno jsem o tom dobrých 20 vteřin hodně přemýšlel a pak mi došlo, že po tom, co se na tom vyřádilo pár lidí, který mimochodem za ten poslední rok byli dost nasraný, tak mi nějaký klub oktávkářů bude možná nenávidět, jo, ale když na to tak koukám, tak zase budu mít body útěk s Aventadorama. A pak mi ještě psalo docela dost lidí, co bude s těma kolama, jako, že by si je vzali. Tak kdyby vás zajímal jejich osud, tak se tady podívejte na záznam z dnešní noci.
kdo by čekal prank na zloděje, tak tady ho máte, protože shodou okolností jsem si to radši ještě ten večer pořešil! Víte, kdo ukončuje každou dobrou party? Nejsou to policajti, ale ty, co to posibidicky musí, co? Uklidit! Super party! Já to radši schovám Vencovi do garáže, aby mu do toho nenapadlo trošku snout.